Ahoj, vítám vás u dalšího videa k malotraktůrku Hecht 7100. V minulých videí jste viděli, jak jsem vlastně testoval, jaký je rozdíl mezi kolama z Vary a originál s kolama z Hechtu. Víte, že na originál kola jsem si dělal vlastně jakoby závaží z brzdových kotoučů a vlastně i na kola, co jsem tam teďka namontoval z Vary, si udělám taky závaží a udělám si je taky z brzdových kotoučů. Předtím jsem si dělal, že jsem dal jeden vlastně jakoby zevnitř a jeden zvenku. Teďka si udělám vlastně závaží jenom zevnitř. Sehnal jsem si dva kotouče, nemusel jsem vlastně řešit tu rozteč takhle těch děr, to jsem řešit nemusel teďka. V podstatě jsem si musel akorát vyvrtat vlastně jakoby čtyři díry, jo, aby mě to prostě sedělo do těch děr, to jsem si obmaloval a vlastně teď si je tam ukážeme, jak si je přišroubujeme. Použiju dva kotouče, vlastně jediné, co jsem musel udělat, že ten spodní kotouč musí být tadyhle vevnitř hodně vybraný, aby prostě nevadil, protože tadyhle vlastně to má takový klobouček a tak, aby mě to tady nedrhlo. Takže to jsem si sehnal a druhá věc je, že vlastně ty kotouče, aby mě pasovaly do sebe. Takže tenhle ten má, tady to osazení má menší a tady je vlastně větší díra, takže mě krásně pasují na sebe. Takže vlastně jsem akorát potřeboval do každého vyvrtat čtyři díry a to bylo všechno. Tak si jedeme namontovat. Tak vezmu ten spodní kotouč. Tak seštulám si to na díry. Jo, krásně tam pasuje. Já nevím, kolik on má, 28 nebo kolik. Jo, má 28 cm. Jestli to bude vidět, jo, 28. Takže 28 kotouč a přesně pasuje do toho rávku. Takže tam sedí a prostě se nehejbe. Krásně tam zapasuje a jak je vybraný, tak nevadí ani tomu kloboučku tam. Tak, to máme jeden. A teď dáme druhý, ten má tady to větší vybrání. Takže to si posadíme na to. Tak, krásně do sebe zapadnou. Jo, krásně na sobě ležej. A v podstatě jenom čtyřma šroubama je přichytím ke kolu. Pak to jenom dotáhnout a je hotovo. Kolo bez těch dvou brzdových kotoučů váží nějakých 24 kg a s dvouma kotoučema jsem se dostal na váhu 41 kg, což mě bohatě stačí. Takže akorát teď vám ještě ukážu, jak to vypadá vlastně namontovaný. Už jedno kolo tam mám. Je to jednoduchý, rychlý, v podstatě vyvrtáte, když to řeknu, na to jedno kolo, tak potřebujete do každého kotouče vyvrtat čtyři díry. To je všechno. Takže vám ukážu ještě, jak to vypadá teďka na malotraktůrku, jak už jsem to jedno namontoval. Tak, tadyhle ještě vám můžu ukázat. Jo, jak tam krásně prostě sedějí v tom rávku. Jo. Krásně těch 28 cm prostě kopíruje. Leží na sobě. A teď si ukážeme, jak to vypadá. Už namontovaný. Takže namontovaný to vypadá takhle. Je to tam.
nikde to nepřekáží, nevyčnívá. No, ještě si to můžeme ukázat. Takhle ze předu. Tak. Takže takhle. Takže nevidím na sebe. Dobrý. Takže jestli jsem někoho inspiroval, tak si to vyrobte, je to jednoduchý, rychlý a myslím si, že kotouče se válí v podstatě všude. Jo, když to vyhazují, je to prostě odpad, takže když nějakýho místního mechanika naštívíte, tak určitě nějaký seženete. Říkám, je to 28 cm, takže akorát tuhle tu dílku nebo ten průměr, abyste si změřili jej, abyste zbytečně museli zařezávat, brousit, říkám, krásně to tam pasuje, krásně to tam drží. Tak jo, tak zase u dalšího videa, někdy, ahoj.